HBO uvádí. Maturita s překážkami. A náš juniorský turnaj už zná své Ty Bočengu, vítěze. fakt pěkně si mě prohnal. Dostal se chlape do formy. Gee, what a sea back away. Vůbec ti nerozumím. Lívaj, nech ho být, pojď sem. Bočeng do kanceláře, prosím. Čeká na něj Všichni ho matka. moc chválí, Samozřejmě ale to je asi moc víte. dobrý. Jsem na tebe moc pyšný, skvělý zápas. Dovolíš, drahá? Lívaj, tohle je Samuel Goldstein. Těší mě, říkej mi Sammy G. Ahoj. Pěkný šátek. Ale děkuju, ty máš fantastická lítka. Slyšíš, on se vyzná, je lovcem talentu z Forestwood. Předvedl si úžasný výkon, takže jménem naší univerzity ti nabízím sportovní stipendium. Velmi o tebe stojíme. Páni, škola gratis. To zní skvěle se mi. Jen než se definitivně rozhodnu, počkám na odpověď dalších škol. Ano, podal si totiž přihlášku i na jiné univerzity. Neposlouchejte je, na Forestwood moje rodina tradičně studuje už po generace. Bude nám ctí, když tam našeho syna přijmete. Tradici já ctím, pane starosto. Nenalijeme si šálek čaje a neprobereme detaily? Nemohli bychom to odložit? Musí ještě do školy. Ano, musím. Děkuji, pane Goldsteine. Já nerad takhle utíkám, ale mám teď závěrečnou prezentaci. Tak běž. Vážně tam musel? Ovšem, a my si můžeme zajít na skleničku. Dobrá, pojďme. Čau, Levi. Zdar. Bradforku si vytočil. Cože? Kde jsi to vzal? Konečně ses ukázal. Zdar, Andy. Dane? Ty máš ve skřínce činku? No jasně, makám na svým tricepsu. Už si dodělal solární větrák? To si piš. A mezi tebou a starostou je všechno v cajku? Jo, v pohodě. Forestwood mi nabít stýpko. No ne, nechtěl jsi s tenisem seknout? Zvažuje všechny možnosti. Bezva. A ušetřený prachy můžeš vrazit do nákupu výbušnin. Hele, brzděte, jo? Mně se ten mexický ohňostroj vážně nezdá. Do pytle, uhasne to někdo! Je od Mexičana, jasný? Ne z Mexika. To je rozdíl. A s dobrým matrošem z nás budou králové 4. července. Jo, ty mexický rachejtle jsou tak 4krát lepší. Vůbec netoužím čemukoliv královat. Víte někdo, co zas žere Bradfordovou? Ne, víme jen, že řádí jak vsteklá. To je normálka. Je na novo vytočená. Hádám, že neprošel. Radši si to omrkni, výsledky jsou už vyvěšený. Ale my to už omrkli a neprošel jsi. 5? Takže nekecali. Uplatíme ji. Kolik tu máš? 2 babky. Levi? Mátě tu není, viď? Ne, šel jsem pěšky. Co blbneš? Já znovu objevuju pantomimu. Tak ona se ztratila? Nemáš nějaký peníze? Ne, víš, lístky nejdou na dračku, takže máme nařízeno je rozdávat. Nechci tady naše. Dobře. To zařídím. Paní Bradfordová, doufám, že mě oceníte. Máte 3 hodiny skluz. Promiňte, pomáhal jsem škole. Skutku? Jak? Tím, že jsem pro ní získal další titul. Naše škola nemá tenisový tým a hrou za otců v country klub jí tedy nijak neprospíváte. No jo, asi máte pravdu. Co byste rád, Levi? Chci vám ukázat svůj model. Vyučování už skončilo a výsledky najdete venku.
Máte ráda Mimi? Vy mě uplácíte? Představení je vyprodaný. Rozhodně vyprodané není. Tak přestaňte mrhat mým časem a promluvte si s poradcem, ten vám pomůže. Ale no tak počkejte, dnešní absence byla nutná. Nabízejí mi tenisový stýpko. Šlo o hodně a úkol jsem udělal. Tady ho mám, hele. Je na sluneční světlo. Výborně, Levi. Musím teď vyzvednout dceru, ale k tomu stipendiu gratuluju. Řekli mi, že bych měl za vámi zajít. Ty jsi bratr Briana Collinse? Pane bože, od střední jsem ho neviděla. Dali ti tenisové stipendium? Něco vyhrát to člověka nakopne. Proč jsi přišel? Paní Bradfordová mě nenechala prezentovat můj model. Tak se tady na to mrknem, ano? Levi Collins. Ale to je malér. Zdá se, že s ročník neukončil. Cože? Jak neukončil? No, teprve zkouškou z přírodních věd ukončíš ročník. Už vím, o co jde. Tmavý pigment absorbuje záření a proto vynikají ve sportu. Ten učitel byl rasista. Hele, nemůžu dostat další test? Ne. Jak se vyvěsí známky, už se neskouší. Ale máš kliku. Naše škola totiž letos hostí letní školu. Jupí! Ne, po maturitě jedu s kámošema do Mexika. Nemůžu tady zůstat, to nejde. Ale s výletem nemusíš čekat až do maturity. Škola ti stejně vysvědčení nedá, když si nesplnil učební plán. Tak zní pravidla. Počkat, ale to mě pak táta zabije. Kruci, to asi jo. Prosím, musí být nějaký řešení. No. Jedno by bylo. Jaký? Ředitelka musí volat rodičům. Teď musíš běžet jak o život. Řekni mi, Sekře, co se tu děje. Jasný? Jasný. Charlesy, ty nemáš boty? No jo, já z nich vyrost. No, ne, promiňte, vy máte staré číslo. To už nefunguje, můžu vám dát její mobil. Vámi volané číslo bylo odpojeno. Řekni mi nové číslo. Prosím? Paní Collinsová, tady je ředitelka Lynchová. Jak se vám daří? Mně výborně, a vám? Dobře, sedím tu s vaším Leviem a mám pro vás bohužel špatné zprávy. O co jde? Mluvte. Levi propadl z přírodovědy, nedostane tudíž maturitní vysvědčení. Nicméně už nechce opakovat, ale k tomu potřebuje váš souhlas. Ale pro boha, vůbec jsem o tom nevěděla. Jeho otce ta zpráva zdrtí. Poslyšte, na víkend má přijet spousta příbuzných, takže vás prosím, aby se mohl toho ceremoniálu zúčastnit. Paní Collinsová, dovolím si zdůraznit vážnost celé situace. Levi má za pololetí 12 neomluvených absencí. On má tolik aktivit. Děkuji za váš zájem, paní Lynchová, ale budu moc ráda, když synovi tu účast povolíte. Dobře, rozumím. Děkuji, nashledanou. Tvá matka je z jihu? Ano, ze San Diego. Je zvláštní. Opona.
První řada, povstaňte. Joanne Atwoodová. Já se picnu. Vždyť si propad. Jo, zatáhl jsem za pár nitek. Ježíš Alvarez. Jak to, že je tam Dan? Je primus třídy. No, teda. Ralph Buchanan. Je to Jsme Buchanan. škola tupců. Bravo, Ralfe! Ty, Charlesy, netoč každýho, jen Leviye, jasný? Nech ho, ať si to udělá po svém. Nesmím Je nic to od něj říct. laskavost. Joanne Goodlandová. Tak, kdy na ně vybalíš, že si propad? Dalším na řadě je můj dobrý kámoš. Nedávno ho vzali na Forest Wood, má sportovní stýpko. Levi Collins. Jo! Jo, bravo! Musíš to tátovi říct? Nemám na vybranou. Jsem připravený. Ne, Charlesy, tohle musím zvládnout sám. Protože jsem černej? Ne, protože je ti 13 a nejsi z rodiny. V pohodě. Mám domluvený focení se Shadym. Tak se měj. Čau, mami, je táta doma? Je, chystá se na schůzku Rotariánů. Na stole máš dopis. Může se žehlit takhle na stole? Já myslím, že jo. No bezva. Co píšou? Vážený Levi, jménem Arizonské státní? Oni mě přijali. Zlato, to je senzace. Gratuluju. Musím se přidat. No jistě, je to úspěch. Díky, drahá. Vždyť je to skvělá škola. Ale teď ten papír zahoď. A pojď se mnou do pracovny. Pozor, je horká. Stalo se rodinnou tradicí hrát tenis. Od roku 1925 každý Collins hrál tenis za Forest Wood. A teprve tobě dali stipendium. Víš, co to znamená? Jasně, tati, už jsme to probírali, ale To já... znamená, mladej, že můžeš být lepší než tvůj bratr. A to znamená, že tady jednoho dne dáme tvůj trofej a tvůj portrét hned vedle tvého praděda Leroye Collinse. On byl první a také nejlepší. Můžeš být druhý, přesto nejlepší. Já byl třetí a budu druhý nejlepší. Pro některé je Leroy hrdina. Nech oči zavřené. Jasně. Nesmíš se koukat. Naštěstí máme v rodině i jinou tradici z mé strany. Každý maturant dostává auto. Cože? Mercedes? To je paráda. Postřeh, mladej. Já chtěl něco lepšího, ale máma trvala na svým. Zdravím vás ve spolek. Pane starosto, můžeme vyrazit? Máme drobec kolus. Chodím včas. Tati? No? Chci ti něco říct. Tak to odlož. Mám se setkat s turisty a v sedle kola mi neodolají. Poběž, Donalde! Státy se stává páprda. Jeď a bav se. Mám je mnohem radši, když jsou bez fazolí. Hele, jíš pravej mexický žvanec, jasný? Oni tam cpou fazole do všeho. Lidi jsou už na nich závislí. Prostě fazole jsou základ státu. Teda pod. No ty vole, kde jsi tu kraksnu vyčaroval? Dárek maturantovi od první dámy. Ale teď jsi nematuroval, takže... Proto jsem přijel, scháním Shadyho Nicka. Ten bydlí na Madera Drive hned vedle autokempu. Bezva. Počkej ještě. Tak, tohle mám pro každýho. Nešel jsem spát, ale... Ty jo. Díky, Dane. Tohle, to předčilo všechno, co bych od tebe čekal. Táta teď dělá v té továrně, takže... Jo, zjevně tam berou každýho. Čau. Dej to sem.
Těch fazolí je škoda. Ahoj, jak Ahoj. je, amigo? Levi, mám nový průkaz. Nový průkaz? Tobě už je 18? Co máš v plánu? Chceš volit? Jinak bych se s váma nemohl odvázat v Mexiku. No jasně, kdy je odjezd? Večer. Shady Niku, můžeš se nabourat do školního registru a pozměnit mý záznamy. Jestli chceš po mně tohle, tak to máš smůlu. Není to možný? Je, ale já dělám průkazy a školu si nesmím rozházet. Po prázdninách budu maturovat. Ve 20 to dáš? Mám vizuální paměť. No tak, Shady, už mi hoří koudel. Za lístky na pantomimu. Fakt nemůžu, musím držet pozici. Mám teď na krku Máti. Nikolasi, kdo to přišel? To je Samson? Přestaň plácat, Máti! Samson už se nevrátí! Nikdy! Smůla, Levi, nezbývá, než to vzít poctivou cestou a máknout na sobě. A nemůžeš jen... Vezme. Tak, Charlesy, tohle je životní úkol. Jsi na to připravený? Nejsem si tím úplně jistý. Můžem si to projet? Takže prosmyknem se ulicí, pak kolem školníka k východnímu traktu budovy, kde je únikový východ. Sadou planžet si odemknem a po žebříku vyšplháme na střechu. Tam si otevřem klimatizační jednotku, pak ti tohle lano přivážu k postroji a spustím tě dolů, kde má kancel poradkyně. Ty mi zevnitř otevřeš, já se nabourám do počítače a změním si známku. Proč vypadáš jako mýval? Musím se maskovat. Pohni, jdeme. Levi Collins? Co tu kluci vyvádíš? Ale dohaj. Hraješ se na medvěda, nebo co? Víš, jak to vypadá, když tě domů přiveze policie takhle zmaškařenýho? Neušila jsem ti to kdysi na Halloween? Jo, ušila. Furt ti sedí? Furt sedí. Úžasný, furt mu sedí. Opravdu? Můžeme změnit téma? Čekal jsem tě na kurtu, měli jsme trénovat. Kde jsi byl? Ale já jsem byl na pracovním pohovoru. A kde? V cirkuse? Letní brigáda? To se mi líbí, podle mě skvělý nápad. Můžeš si přivydělat, najít si nové přátele. Tobě se to líbí, Pane protože... starosto, já bych Co potřeboval- jsem říkal o dotýkání? Pardon, nevadí, že ho odvedu. Díky, Donalde. Richie, je to báječný nápad. Najdi si kamarády. Poslyš, ráda bych to s tebou probrala. Bradley? Už se mi stýskalo, kdy se zastavíte? To viktoriánské období bylo tak falešné, nezdá se ti? Takže... Já otevřu. Senza kostým. Máš zbaleno? Mám špatný zprávy. Do Mexika nejedu. Co to sakra meleš? Musíme na letní školu? Ne, Dané, jen já. Ty jsi měl ten průšvih smáznout. Vlez do toho strážník Bob, už to nezvládnu. Co mi to tu vykládáš? Nemůžem to o pár týdnů šoupnout. Nemůžem, plánujem to už měsíc plus pokojek mání do pondělka. Ale já nemám na vybranou. Pak se nedá svítit. Fajn. Drž se. No tak počkej, cože, vy tam vyrazíte beze A mě? máme na vybranou? Ne, to asi ne. Užijte si za mě. Neboj. Pohněte, jdeme. Na co čekáš? Tak jdem, Čaku. Zůstanu s Levijem. Ne, to nemůžeš udělat. Ale můžu, zůstanu s tebou. Charlesy, já nechci mít na svědomí tvoje léto pod psa. Já zas nechci mít na krku ty dva. Ještě mě tam dole unesou. Unesou? Jak chceš. No.
Hasta luego. Snad to přežiju. Je to 10 dní. A nakonec vesmír je nekonečný. Dělejte si detailní poznámky a kdo nezná slovo detailní, ať si je vyhledá. Pan Collins, zas pozdě. Proč mě to nepřekvapuje? To se mi snad zdá. Čede. Chet Worthington? Co tu děláš? Asistenta Lívy. Paní B mi laskavě nabídla brigádu. Jo. To je od vás. Jo. A víš co ještě? Že mám diplom. Já školu dodělal. To stačí. Čede, odnes to do kanceláře. Zdravíčko, nepropás jsem stavbu rakety? To byl loňský projekt, letos máš maturovat. A jo, to bych měl, cítím to v kostech. Zdar, Levi, ten tvůj hackerský plán neklapnul, a? Vy dva se znáte? Jsme jako bráchové. Spíš kamarádi. Tady máte a posaďte se. Nick dozadu. Levi, vy si sedněte před něj. Skvěle. Ahoj. Rušíte výuku, pane Collinsi? Doufám, že máte v plánu dávat tu pozor. Nechci, abyste přišel o stipendium. Jen jsem se choval jako gentleman. Měl bych dotaz. Ano, Opi? Bude tenhle kurz poho, víte? Já fakt nemůžu zas vyletět. Ne, tento kurz nebude v poho. Čekají vás praktické testy směřující k ústní prezentaci, která tvoří 80% vašeho hodnocení. Kurz trvá 10 dní a každý den bude prověrka a vy máte povolenu jednu absenci. Nějaké dotazy? Fajn. A hned si napíšeme první test. Ahoj, jsem Katie. Levi. Věř mi, že lepší časy nepřijdou. Kolik letních škol máš za sebou? Tohle je už 5. Hele, teď se nabízejí jen 2 varianty. Možná jim to nepálí, jenže zase jsou to kočky. To bývá prča. Jasně. Nebo ty 2 týpci. Předsudky já nemám. A mají tam 2 místa. A co k ní? Jo, ty jeden lišáku. Máš dobrý vkus. Ahoj. Můžeme k tobě? Jasně. Tak, Katie, řekneš nám, jak ses ocitla v nápravném kurzu? To je dlouhý příběh, víte, máma... Čau, kotě. Co, aby jsme se zdejchli a pošmákli si pod tribunama na hotdogu, Díky, Čede, jsem vegetariánka. No. Přestaň dotírat a dej nám pokoj. Čau, Lívy. Snad víš, že tohle léto hrajem o stejný stýpko. Lanaří tě Forest Wood? Překvápko, viď? Hádej, s kým hraju v prvním kole. S tím Indem? Ne, s tebou. První zápas. O čem tu žvaníš? O Hudson Open. Už mám rozlosování. Já se nehlásil. No, tady má někdo fakt nahnáno. Levi má pro strach uděláno. A když seš takovej borec, proč ho nevyzveš přímo teď a tady? To bych rád, ale tahle díra nemá ani tenisovej kurz. Já jsem nemluvil o tenise. Tohle je tetherball. Úderem proti soupeři musíte omotat šňůru kolem tyče. Rámy pěkně ostrý, žádný haluze. Dost keců. Vítěz má Katie. Zbláznil ses? Připravený? Můžu. Jdem na věc. Proč tady zabíráte hřiště malým dětem? Mazejte dovnitř! Hned! Levi,
Počkej. Děkuju, že jsi mu dal lekci. Není zač. Vy spolu něco máte? To ani náhodou. On myslí, že když mě zná z dřívějška, že má šanci. Ty nejsi odsud? Ne, jsem z Ocean View. No tak, v Ocean View nemáte letní školu? Tohle léto musím být s mámou. Ona si potrpí na vzdělávání a tak, když je v práci, já mažu do kurzu. Já měl teďka být s kámošima v Mexiku, ale naše milá Bradfordová mě nechala rupnout. No jo, tak to chodí. Tak když nejsi zdejší? Nejsem. Rád tě tu provedu. Jo? Vím, kam se dá jít. Tak jo, už se těším. Bezva. Počkej. Brnknu. Tak fajn. Na co koukáš? Co se děje? Emily? Emily! Slyšela jsem, jak telefonuješ s Bradem Jarvisem, takže vím, že ty mluvit umíš. Jen se mnou ne? O to jde? Emily? Slečno Emily? Navíc ohluchla. Lívaji! Ahoj. Vítej, zlato, jak to šlo? Celkem, v poho. Nesu výslužku. Ale no ne, Za málo. děkuju. Cože to tam děláte? Rýžový krekry. Vážně? Mhm. No vypadá chutně. Daj ti víc? To já nevím. Co děláš? Já vyrábím Cheerios. Tvá sestra má dnes premiéru a nejen, že se mnou vůbec nekomunikuje, ale ani mě na ní nepozvala. Víš, ona se asi vžívá do role. Jo, aspoň pozvat mě mohla. Ale mami... Hele, určitě by tě tam chtěla. Ale představení je vyprodaný. Jsi hodnej. Máš hlad? To mám jako vlk. Je to formalita, tady to podepište. Přes ten prst to půjde těžko. Děkuju. Tati? Ahoj, posaď se. Zapsal jsi mě na Hudson Open? No jasně. Jenomže já nemůžu. Mám práci. Tak tím se teď netráp. Máme totiž problém. Volali z přijímací komise, že pořád čekají na tvé výsledky. Tvé stipendium pozastavili. Vysvětlíš mi, proč jsi to neposlal? To by měla zařídit škola. To jsi měl zařídit sám. Víš, jak nám s mámou na tom záleží? Jo, to vím. Koukej to zařídit. K čemu ten popcorn? Dáte si? Ale jo. Dále. Ty si vážně propad z příroďáku? Tiše. Tak se vyjadřuje mým? Co budeš dělat? Já už to řeším, víš? Chodím na letní školu. Přijdeš na mý představení. Vidí, že jo. Jasně. V kolik to začíná? V 7. Přijď později, začátek se vleče. Miluju tě, Benicio! Miluju! Teda nikdy jsem nebyla na Broadway, ale mimové snad nemluví. Ale na Broadwayi mima nepotkáš. Oh. Charlesy, kde je pití? Stála tam fronta. A kdo je to? To je Charles. Jsem jeho kumpán. Katie. Řekni to! Řekni, miluju tě! Ale slovy. Teď si uděláme 5minutovou přestávku.
Benicio udeří na tento zvon 39krát a s posledním úderem začne 4. dějství. Skočím pro pití. Půjdeš se mnou? Ne, já tady budu s Charlesem poslouchat to bimbání. Víš, Levi říkal, že nejsi odtud. No, popravdě... Čau, Kate. Nezahrajem si v zákulisí vlastní divadýlko? Cože? Ne, jak tě tohle napadlo? Kotě rádo škrábe. Děkuju. Ahoj, Levi. Ahoj, Bebe. Fakt se tvůj brácha rozešel se snoubenkou? To by byla senzace. No, popravdě, já o tom nic nevím. 38, musím na svý místo. Nešil, baby. Nejsem tvoje baby. Lívy, neříkej mi, že jedeš po té závodnici. Prej loni na překážkách vyhrála zlatou. Páni. Vlastně je tu se mnou. A už odcházíme. Nezapomeň, že zítra máme zápas. Whisky. Plave mu to. To jo. A jaký je vlastně tvůj vztah s Charlesem? Jsem jeho bodyguard. Takže po večerech chráníš svýho kumpána? Spíš naopak. Ale já bych právě teď měl trénovat tenis. Levi Collinsi, ty ulejváku. Asi dobrý. Nabízeli mi i stipendium. Nabízeli? Neodmaturoval jsem, takže teď musím zmáknout letní školu. To je pech. Jo. A proč ses rozhodl hrát zrovna tenis? Můj nápad to nebyl. Spíš mě to postihlo. A co ty? Co? Tvoje story. Takže, víš, moje máma se snaží, abych mohla jít na vejšku s předstihem. A proč? Vysnila si pro mě totiž, že půjdu na medicínu a budu chirurg. A čím dřív vystuduju, tak tím dřív si pak najdu místo. To je můj táta v bledě modrým. Od narození takhle tlačí mě i bráchu do tenisu. Mně máma známkuje úkoly. Promiň. To je máma. Čau, mami. Kdyby šel na trénink, už je dávno doma. Co se děje? No, konečně. Musíme něco probrat. Posaď se. Je to vážné. Poslyšte, ale já... Děje se něco? Rodinná věc, sedni si. Jane, běž domů, prosím. Omluv nás, Jane, děkuju. Pojď, jde o vážnou věc. To už si říkala. Protože je to tak. Briane? Řeknu to rovnou. Váš bratr opustil profi okruh. Ale proč máš ten límec? On umírá. Já neumírám. Neumírá. Kdyby umíral, požádala bych vás, abyste mu prokázali trochu úcty. Kolikátou skladničku máš? Ty se o matčiny věci nestarej. Zítra musím do Senátu a Levi je čeká důležitý zápas, tak ho budeš kaučovat. Podle mě se to zrovna nehodí. Podle tebe se to zrovna... Cože? Co se podle tebe zrovna nehodí? Ujmu se toho, neboj, já to zvládnu. Mami, díky, ale ne. Bez urážky. Protože ty jsi ukončil kariéru, nemusíš spackat tu jeho. Zítra hraješ, běž se vyspat, ano? A ty ho tam podržíš. Nehodláš brečet, že ne? Ne, já brečet nebudu. V kolik musíme vstávat? Hraju od 2, ale musím se rozehrát. Se blbneš? Co se ti stalo s krkem? Chytil jsem se Scarly.
Ty ses fakt popral s holkou. Něco takového. Vážně sekneš tenisem? Už se stalo. A co budeš místo toho dělat? To nevím. Ale jediná možnost je najít si práci. Musíš se tolik vyptávat? Promiň. Já jen... Dobrou noc. Dobrou. Ta úžasná lítka máte v rodině, co? Jak dlouho se tu zdržíte? Na neurčito, nic teď neplánuju. Ale máte hrát Wimbledon? Nechcete letenku? Out! Takže karta se obrátila. Jo! Pořád tropíte hlouposti s tou herečkou? Není mi příjemné o tom mluvit. Neměli bychom sledovat zápas? Stav 4-6. Matchball. Out! Cože? Blbost, byl před lajnou. Tak půl metru za. Děláš si srandu. Co k tomu říct? Byl to skvělý zápas. To nebyl out, míč šel jasně dovnitř. Neměl jsi být ve škole? Já si to zařídím. Opie Parker. Jo. Levi Collins. Boom! No to je skvělý. Pamatuj, že máš jen jednu povolenou absenci. A když teď dovolíš, musím dát řeč se Samem G. Hele, tebe žena neodkopla. Nebyl jsi ženatej. Tak se na to vykašli. Jo, jasně. S tátou sekne, když mi Stýpko unikne. Helen. Ty to zvládneš. Pojďte mi pomoct. Kolik toho vypila? To nevím, já už jsem jí takhle našla. Mýdlo, prosím. Už toho musí nechat. Myslím, že je to vaše vina. Jak dlouho už to trvá? Už od voleb. Dáš si? No. Vážně, mami. Ty jsi mě vyděsila. Páni, ty jsi mě všimla. Díky, Em. Sotva se vidíme. Jsi pořád v divadle. To tě zajímá. A Brian, ten 3 roky lítal po turnajích. Proč je tak těžký se ti dovolat? A Levi?
To je přesná kopie svýho táty, z práce rovnou na tenis a z tenisu do práce. Vy všichni jen odcházíte. A nevšimnete si, že tu jsem. Jak je jí? Usnula. Táta bude zase vyvádět. Jo, zvlášť, když si projel ten zápas. Ty jsi nebyl ve škole? Ve škole? Bravo. Vygoogluj si slovo mim, protože já tě ujišťuju, že nemluvěj. V jaký škole? Proč mě to nepřekvapuje? To není tátova vina. A proč myslíš, že jsi propad? Protože tě nutí plácat tenis. Plácat? Přesně tak jako mě. Ale ty jsi byl profík, to je mnohem lepší než škola. Nechat vejšku bylo nejhorší rozhodnutí mýho života, protože pokud nepatříš do první 50, máš smůlu. Vyhrál si Scottsdale. Proto jsem mohl na US Open. Každý vyhraný turnaj mi sotva zaplatil ten další. A proto se s tebou Carly rozešla? Protože jsi švorc? Nejen proto. Překvápko, už jsem tady. Tohle je tvůj starý? Malem se mu zlámal vaz. Byl to fofr. Ty jo, to je šílený. Chtěl jsem jí říct, že končím s hraním. No tak dobře. Kdybych teoreticky přestal hrát, na jakou školu bych šel? To byla jenom záloha v jiném státě. Levi, je to dobrá škola. Musíš dodělat střední a jít na vejšku. Věř mi, jo? A dáš mi tip? Klamej tělem. Tohle je osvědčený, zbaštěj to. Klamej tělem. Klamej tělem. Klamej tělem. Že ty dělají člověk. Pro svoji prezentaci jsem si vybral příklad z prehistorie. Dobře, souhlasím. Opie Parker? No, kytky. Totiž objevil jsem jednu kytku, fakt super, a teď jsem sehnal i druhou, taky dost super. Dám je do jedné místnosti a vyroste mi ta nejlepší kytka na světě. To je hezké, pokud jsou ty rostliny legální. Katie? Vybrala jsem si proces fotosyntézy. Výborně. Levi? Zde. O co tu jde? No, Levi, to bys měl vědět, když ti tvůj kamarád celou hodinu natočí. Jenže já neměl šanci to zkouknout. Probíráme témata vašich závěrečných prezentací. Teda... Žádné nemám, můžeme to poladit zítra? Levi Collins neudělal úkol? Co mě podrž, i když přiznejme si, že on tu není proto, aby něco dělal. Dobře, to by On se jen snaží stačilo. dostat se Katie do kalhotek. To není pravda. Tak to není. To už stačilo. Na místo. Je tu ještě někdo, kdo nemá téma své prezentace? Jo, já. Skvělé. Levi, zajdete s Nickem do knihovny a něco si najdete. A po obědě se s námi podělíte o výsledek. Kam to jdeš? Si cvok, jestli myslíš, že tam budu tvrdnout 2 hodiny. Jdu si sehnat žvanec. Navíc jídlo mozek nabudí a my máme studovat. Takovej hlad zas nemám. Já jo. Hele, tohle není dobrý nápad. Pojedeme tvojí károu. Mám prázdnou nádrž. Tak se stavíme u pumpy. A taky jsem píchnu. Vyměním kolo. Kámo, tahle kára je fakt libová. Co to vlastně žere? Naftu. Víš, na netu jsem viděl video, jak změnit káru na Prius. Na Prius? Mhm. Tomu je fakt těžký uvěřit. Stačí rostlinný olej a kondenzátor. Znám jednoho chlápka, hned za ním jedeme. Ty ses zbláznil, Bradfordka mě zabije. Máme makat na tématu, ne? Co je ekologičtějšího než zelenina? Odkud ho znáš?
Je to fotr mýho bráchy. Takže tvůj táta? Ne. Hej, Samsone, koukej, vylízt, amigo! Hnusnej šmejt! Co tady opruzuješ? Mám zavřeno. Dneska ne, padre, musíš se ujmout téhle herky. Je tvoje? To je. Uděláš z ní bufáč na kolech? Co to tady plácáš? O tom jsem jak živ neslyšel. Čau, YouTubáci, jsem Vegáčvik a teď vás naučím, jak se jezdí na rostlinný volej. Akce, potřebujete k tomu palivový filtr, jako je tenhle. Tohle přijde sem, filtr sem a tady se připojí k motoru. Pak jenom akce. Když je všechno instalovaný, tak káru nakopneme. Vidíš, co jsem ti říkal? Jsem z toho pav. Tohle já nezmáknu, ale půjčím vám dílnu. Ale před pár rokama jsem právě takovej filtr vyměňoval. Pane Samsone, je ten filtr k mání? Nevím, proč by nebyl. Halo, Same, jedna kočka píchla poblíž parkoviště traků. Ale do háje. Hnedka na to vlítnu. Tak povinnost volá. A ten filtr ti seženu. Simsalabim? Haha, to je paráda. Fajn. Zbývá jenom vykoumat, jak to funguje. To ne. Všichni ti 3 právníci putovali do nebe. Ten velký, ten malý i ten tlustý. Blížíš se domů přes mou pracovnu? Zbláznil ses nebo co? Pojď sem, prosím. Mluvil jsem se Samem Goldsteinem. Ztratil tiebreak kvůli dvojchybě. Jenže kdyby zrovna nebalil Briana, viděl by, že čet podvádí. Tyhle řeči si nech, okamžik. Pořád máš slušnou šanci zapůsobit, ale to musíš sakra máknout. Takže od zítřka trénujeme společně. Hned zítra, ale tati to nejde. Neskončil jsem. Musím do práce. O té letní brigádě už nechci ani slyšet, jasný? Nezahodíš stipendium kvůli směšný bokovce. Začínáš trénovat zítra a se mnou, a to denně. Tak běž, bez otázek, děkuji pěkně. Pěkný oblek. Kde jsem skončil, už vím. Ti 3 právníci, malý, velký i tlustý. Kdo přijde do nebe první? Kdo? Ten hezký. Nějak jsem nikoho nevoklamal. Ty brečíš? Ne. A tohle má Carly na Facebooku. Možná. Briane, ty si do ní šťouchnul? Nevím, co tím myslím. Tak hele, hlavně se sklidni. Tady jsi neměl šanci nic změnit. Co to je? Chci s tebou něco probrat. 198, jedeme dál, ale slušný výkon. Chce to klid a sílu. Rovnováha a tvrdost. Spevni paži, ruku s míčkem co nejvíš a hezky vysoko. Víš, to je moc. To zpřehnal. Nevadí, dáme si teď 200, jo? Uvolni se a mysli na tenis. Uvolni se, mě vypust. Vytáhni na dos a pořádný nápřah. Raketu dozadu a nadoč. Vyhnu se frázi. Stojíš za prd. Tobě by to zřejmě neprospělo. Kam to jdeš? Těžko říct, asi potřebuju pauzu. Pauzu od čeho? Já už nechci hrát, aspoň teď. Jdu do práce. A já se tu mám opalovat? Skvěle. Na co zíráš, byle? Věnuj se tomu svýmu sígrovi, jo? Já mám vždycky pravdu. Teď, bacha, hezky opatrně.
Tak dávej majzla a do pytle, ty jsi ale vůl. Co se stalo? Opí mi polil ruku chemikáliema, mám si ji omejt? Jistě. Já ti nerozumím. Dochází ti, že takhle u mě znovu propadneš? Já vím. Mrzí mě to. Kde jsi včera byl? Našel jsem si téma, opravdu. Rostlinný olej? No ano. Ty to dokážeš realizovat? Solární větrák mi fungoval. Jelikož jsi dnes chyběl, tak máš za 5. Ale místo oběda napiš tenhle test. Příští pátek tě vyzkouším. Snad víš, co děláš. To byla fakt síla. Šikula Shady Nick se polil roztokem chloridu sodného a úplně zešílel. Musel si dát protichemickou sprchu. Je to magor. Nechápu, proč tomu neříkají de aqua saláda jako u nás doma. O čem to sakra meleš? Vždyť jsi bílej jako já. Ahoj. Ahoj. Vzala tvý téma? To si piš, že jo? Co jsi vybral? Hodlá dokázat, že jeho kára může jezdit na salátový dressing. Cože? Ne, já chci dokázat, že rostlinný olej je alternativním palivem pro můj vůz. Páni, to je ambiciozní. Jo, ty fakt věříš, že to rozchodíš? Sere medvěd v lese? To rozhodně. Musím uznat, že jen žasnu. Snad to pojedem. Ty jo, vyšlo to! No jo, razíme na testovací jízdu. Nemůžu uvěřit, že to funguje. Já to říkal. Voní to jako kuře. Bacha, kde se zrovna tady bere tahle pirátka silnic? Bebe? Pane bože, Brian Collins, ty ses vrátil, zas tu bydlíš? Já jsem zpátky asi týden, bydlím u našich a co se ti přihodilo? Nic mimořádnýho. Ale zítra bys měl přijít na mé představení, bude to sranda. Jasně, kde to Vemte je? si letáčky. No jo, my přijdeme, víte lidi, ha? Skvěle. Sen za auto, voní po kuchyni. Proč jsi říkal, že je to pirátka? Posvěť mi sem. Fajn, to stačí. Co je? Ty jedeš po Bebe Simoncový? Aha, ale ne. Já jsem ji od střední neviděl. Co ti vadí? Nic, jenom se všímám, nic víc. Já? A jak je to s tebou a Katie? Klape vám to, ne? Jsme kámoši. Pak bys ji mohl vzít na to představení.
Víš, já nevím, jestli tyhle věci zajímají. Jo, holky to moc nebere. Katie. Jo? Napadlo mě, jestli bys se mnou dneska nešla na rande. Máš čas? No, popravdě jsem dneska večer chtěla dělat pár hodin na svým projektu. Tak ne. Žertuju. Já si s tebou moc ráda vyjdu. Bezva. Víš, už jsem myslela, že nejsi na holky. Jako blbej gay. Opipákre, pozor na jazyk. Jako gay. V 7 tě vyzvednu. Bude to stát za to. Ahoj. Ahoj. Co v práci? Docela to ujde. Byl fofrem. To je zlatý, věř mi. No, hele, chtěl jsem se ti za to minule omluvit. Fajn. Trénink je základ. To chápu. Ach jo. Ardip se včera nekvalifikoval. Vážně? Zlomil si nohu, takže zítra v prvním kole hraješ s Chadem Borsingtonem. Nemůžu, lituju. Neblázni, Levi. Hrajete v poledne. Tak tam přijď, hodně na tom záleží. Dobře. Tak jo. Kam se tak strojíš? Já mám dneska rande. Dlouho neponocuj. Jasně. No, dobře se bav. Neboj, tati. Paní Bradfordová? Neříkej, že jde s tebou. Co děláte v domě, Katie? Ahoj, už se s mámou znáte? S tvojí mámou? Ano, jdeme. Stůj. Do 10 doma. Mami, vážně. Ano, vážně. A chovej se slušně. Žádný sex, krádeže ani požáry. Rozumíš? Ano, žádný požár. Jasně, čau, mami. Je tvoje máma. Proč jsi mi neřekla, že Bradfordka je tvoje máma? Než jsem stihla cokoliv říct, hrozně si ji setřel. Navíc se zítra po škole vracím k tátovi. Doufala jsem, že se to nedozvíš. Teď přece nemůžeš odjet. Uvědom si, kolik srandy můžeme zažít, když tu se mnou zůstaneš. Já vím, zní to lákavě, ale já se musím vrátit. Tak ji nemůžeš vystát. Věř mi, není tak špatná. Dejme tomu. To je úžasný. Nemá chybu. Jo, to je fakt. Musím to zkusit. Zvednu se a půjdu za ní. To neváhej. Nemá to chybu. Víš, poslouchám její muziku už léta. Vydává u MySpace Records. Cože? Jo? Vážně? Jasně. Fakt? Ne. Ty jsi šašek. Proč jsou jamajský buchty tak sexy? Ale ta čupka není z Jamajky. Teď mluvíš jako ubožák. No a? Mám tu extra hot dog pro Leviye.
od toho týpka s monoklem. Čau, Lívy, víš, kam si ho máš strčit? Natřel jsem mu to. Bože, to je blbý. Ty, Katie, neskáknem stranou procvičit si prstíky, co? Dej si pohov, o žádný hrátky s tebou nestojí. Sedni si. No, to tvrdí pan Břídil. Víš, že jsem měl vyhrát. Hezká pohádka, stejně na tom nesejde. Jsi ze hry, já ve hře. Rozluď se se Stýpkem. Páni, ty asi neznáš zítřejší los. Ale neboj, toho indického šmudlu jsme tu jako nic. Hardýpa, ten si zlomil nohu, tak musel odstoupit. O čem to meleš? Hraješ se mnou. Hraje se brzo. To půjdeš za školu? Ale ne, půjdu tam, předvedu auto a potom ti to natřu. S tím předváděním hodně zdaru. Jak to myslíš? Řekněme, že by si škáru měl hlídat líp. Ten hajzl by zasloužil lekci. Musím to auto najít. Jen klid, určitě bude někde poblíž. Co mám teď dělat? Čet mě podrazil. Oho! Zbláznil ses? Srovnávám účty. Po mně tohle nechtěj. Tomu se říká spravedlnost. Ne, Charles má pravdu, pojď, Levi, jdeme domů. Chop se pálky. Jasně. Tak do toho, brouku. Výborně, paráda. Co ještě umíš, no? Jo, slušná práce, jen tak dál. Pomáces, co to vyvádíš? Likviduju Čedovu káru. Chet Worthington jezdí Civicem, to je moje kára. Haló, co ten můj hovor? Volal jsem tvý mámě, nebere to. Vy máte starý číslo. Nemůžete nás tady držet. Já mám zítra ráno školu. Vloupání do školy a ničení majetku policie. To je 8 až 10 let. Ale no tak, ten kluk mi šlohnul auto. Chet Worthington je světec. Vy dva patříte tam, kde jste. Co je ti? Je mi jen 13. Nechci být kriminálník. Hele, je mu jenom 13. Jeho tu držet nemůžete. Víš ty co? Máš recht. Tak pojď, kámo, jde se. Ty ne. Cože? Hele, tak tohle není fér. Charlesy. Promiň. Neblbni, jsem tvůj bodyguard, zapomněl jsi? Já teď musím domů. Za pár hodin se vrátím. Charlesy, dostaň mě odsud! To mě podrž. Rýsuje se nám nádherný den a zároveň se můžeme těšit na jeden z nejdelších dní roku, který si jistě každý bude chtít vychutnat plnými doušky. A to i účastníci turnaje, který tu už za pár hodin začíná. A teď k novinkám tohoto sportovního svátku. Lehce se nám zamíchaly kvalifikační karty. Uvidíme, kdo v téhle zkoušce tenisové dospělosti obstojí. Favoritem turnaje je Chet Worthington, který se dnes utká s Leviem Collinsem, což slibuje skvělý tenisový duel. Vstávat. Ahoj, Levi. Jak jste mě našli? Charles mi nechal vzkaz. Psaný pastelkou. V kanceláři mi přistál seznam od Bradfordové. Měl z druhou absenci a ona tě z kurzu vyloučila. Mrzí mě to, Levi. Škola ještě neskončila. Stačí půl den. Můj život je váj.
Klidně se můžu vrátit zpátky do cely. Co se včera stalo? Rozmlátil mi auto na cimpr-campr, to se stalo. A jeho auto našli v příkopu. Pojď ke mně. Charlesy, tak si představuješ pár hodin? Měl jsem fofr. Umírala jsem strachy, když ses nevrátil. Bobe, nemohl jste zavolat? Cože? Zkoušel jsem volat hned, jak mi rozmašíroval káru. Volal jsem pořád dokola. Aby bylo jasno, dlužíte mi $470. Jistě, moc se omlouvám, my to uhradíme. Můžete nás teď nechat o samotě? Nezlobte se, promiňte. Neumíš si představit, jak mě vyděsilo, že jsi v noci nepřišel domů. Ty neumíš zavolat? Táta myslí, že jsi odjel na ten turnaj. Zlato, to je... Jak ti napadlo ničit auta? A přišlo tvé vysvědčení. S 5 z příroďáků. Proč to vysvědčení přišlo až teď? Proč? Nemám maturitu. Vždyť jsem tam byla, mám tvé fotky. Mami, zařídil jsem, aby to tak vypadalo. Lhal jsem vám a bál jsem se tebe i táty a za vašimi zády dodělávám školu. Ty chodíš na letní školu a zároveň na brigádu? Ne, jenom do té školy, jenže i tam jsem dostal padáka a tím šlo do háje i to stýpko. Je to k smíchu, protože já ani tenis hrát nechci. Můj ty světe, poslyš, tvůj táta omílá pořád dál a dál a dál pradědu Leroye. Co ti ale neprozradil, že Leroy pocházel z rodiny tradičních farmářů. Pěstovali meruňky, či co? Když byl Leroy ve tvém věku, usoudil, že nechce farmařit a šel za svým snem. A ty můžeš udělat totéž. Stát se farmářem? Ano. Ne. Cože? Pardon, nerada ruším, ale přemýšlela jsem, jak Leviye zachránit. Jak ho zachránit? A došlo mi, že právě teď zasedá zkušební komise. Když hned odjedem, stihne se Leviye nechat vyzkoušet. Pojďte. Dobře, ale já teď vůbec nevím, která by Tak mi zkus věřit, ano. Pak ti všechno vysvětlím, slibuju. Jedem. To mě mrzí. Ale pro boha. Snad jsou Čedovi rodiče pojištění. Ten kluk by zasloužil. Pořád máš ten větrák, tak ho předveď. Ne, jasný? Tentokrát se k žádným kličkám nesnížím, já tam tuhle káru dostanu. Máš pravdu, ten filtr se poškodil, ale když nás Samson odtáhne, opravím to. Charlesy, ty jsem ti chtěl dát. Ještě jednou mi někam doběhni. Najdi Samsona. Najdu ho. Bebe, kolik mám času? Za 20 minut komise končí. Mami, teď na to musíš dupnout, ano? Pojedu jako o život. Už to měl dávno být. Kde vězí? Promiň. V pohodě, nezlob se. Leviye, kde se tu bereš? A cože, ty už odjíždíš? Jo, máma mě za pár hodin veze zpátky do Ocean View. Neměl jsi teď náhodou hrát zápas? Já tam nešel. Vážně? Nemáš tu mámu, potřebuju s ní mluvit. Ne, právě sedí ve zkušební komisi. Kde jsi uváznul? To je nadlouho, můžem to odložit. Jasně. To je Bebe Simonsová? Jo, a moje máma. Musím stihnout komisi. Doprovodíš mě? Ne, radši ne, Leviye. S mámou nám to momentálně extra neklape. Zvoral jsem to. Měl jsem na tebe dát, jasný. Musím odmaturovat a tvoje máma je úča. Hele, já teď... Pomůžeš mi kurzem projít. Haló? Ahoj, promiň, Leviye, ale už bychom měli vyrazit. Musíme jet. Dobře. Už
jsme tu všichni, tak frčíme. Já znám zkratku. Ale já mám ještě jeden rest. Přeskočilo ti, je 11:40 a ještě tu není. Zkus to znovu, já se snad zblázním, musím tady všechno řešit sám. Kde vězí náš borec? Podle mýho poslední dobou ztrácí glanc. Možná, že... Chápete? Ale ne. Čau, Lívy, co tě zdrželo? Bál jsem se, že to nestihneš. Jo, to chápu. Tak zvlášť už je po tom, tu. co si předvedl s mým autem. Co se děje? Co to máš na sobě? Nebudu hrát. Cože a proč ne? Nechápeš, proč jsem propadnul? Protože mě nutíš do toho blbýho hraní. Na kurtu jsem strávil víc času než ve škole. Co myslíš tím propadnul? Já jsem propadnul z příroďáku. Chodím do letní školy, ale toho ty sis ani nevšim. Jdu se dát přeskoušet, měl bys jít se mnou. No, nepřipadá v úvahu. Za 5 minut začínáš, jdi se Ne. převlíst. A je, už škrábe. Nedochází ti to? Když tu zkoušku propásnu, budu opakovat a to s týpko mi stejně nedají. Tati, ty myslíš, že tenis všechno vyřeší, ale já už hrát nechci. Lívají, já... Tati, to stačí. Já už nechci, abys za mě o všem rozhodoval. Ale právě teď tě potřebuju. Pojedeš se mnou. Máte odpoledne schůzku Rotariánů. No vida, těžko to mohlo dopadnout líp. Nemůžu se dočkat, až vyšlu do světa dobrý zprávy. Přibrzdi ty, borče. Čeká tě klání s bočengem. Jednička! Jednička, uvidíš, že ty to dokážeš! To si ujít nenechám. Do háje. Jsme tu, Dobře, neboj se, já už brzdím. Hlavně se nepřeráž. Držím palce! Šlo to dobře. Námitka! Co prosím? Já vím, že jdu pozdě. A co bys rád? Chci se dát vyzkoušet. Lituji, ale to už není možné. Je pozdě, Lívaj. Takhle mě přece propadnout nenecháte. O možných následcích si věděl. Mami, prosím. Nejen, že máš už 3 absence, ale ani si neobhájil svůj projekt. Ten projekt měl dělat 80% známky. Vidíte, paní učitelko. Nesplnil sice všechny požadavky kurzu, ale ano, připravil si závěrečný projekt. Jasně, že nejsem ideální student, ale když mi povolíte moji prezentaci, určitě vás to zaujme. I když to má dramatický náboj, odpověď je stále ne. Já chápu tvoje rozpoložení, ale jako ředitelka školy si musím počínat férově. Moment! Chcete být fér? Buďte fér i k němu. Nebýt mě, tak už tu maturitu udělal. Školu neflákal, jak víte. Nechci, aby kvůli mě neodmaturoval. Já jeho projekt neznám, ale třeba je dobrý. Po dlouhé době jsem se zbavil svých předsudků a hned se mi ulevilo. Zbavte se jich taky. Máš to připravené? Ano, mám. Díky, brácho. Pojede? Co pak nevíš, jak jsem dobrý? Pěta 90% planety jede na fosilní paliva. To znamená na uhlí, ropu a zemní plyn. Existuje spousta jiných alternativních paliv. A můj experiment využívá rostlinný olej. Alternativní palivo nejenže šetří peníze, ale také je ekologické. Rostlinný olej? Ano. Jedná se o hybridní vůz, tudíž nabízí možnost jet na naftu nebo alternativní palivo. V tomto případě je to rostlinný olej. Je to působivé. Kdybychom to probrali, mohli jsme něco vymyslet. Vlastně jsem rád, že se to stalo. Je šance vymluvit ti tu Arizonu? Ne. Odepsal jsi mě? Ale pro boha, Lívaji, to ne. Já jsem přehnaně lpěl na hloupé tradici, nic víc.
A ty jsi mě odepsal? Ne, tati, to rozhodně ne. Jsi tak talentovaný. Můžeš dělat cokoliv a ve všem budeš mít naši podporu. Jste klikař, pane Collinsi. Prošel jsem? Tak. Prošel! Nechápu, proč jsem vás tak dlouho nesnášel. Dík za poklonu. No jo, trvalo to 5 let, ale udělat školu potěší. Dík, že jsi mě v tom nenechal. Poděkuj Charlesovi. Kam se ženeš? Musím se starat o máti. A furt platí, že my dva jsme kámoši. Já věděl, že to zmákneš. Jak jinak? Jsme parťáci. Gratuluju, pane Collinsi. Děkuju. No ale počkat, musíš jet domů, aby se zbalila. Teď nevím, napadlo mě, že bych tohle léto strávila tady. Vážně? Jo. Jsi zlatá. V pořádku? Dokonalé. Díky, mami. Děkuju. Hele, netvrdili jste, že to bydlení je do pondělka? Jak se nám to vymklo? České znění připravili Michal Holán, Terezie Taberiová, Jan Maxián, Libor Terš, Petra Hobzová, Jan Škvor, Oldřich Hajlich, Petr Neskusil, Radek Škvor, Irena Hrubá, Vladimír Kudla, Jiří Valšuba, Radek Vaculík,